Grafický design je doopravdy služba, služba, služba. No, já si myslím, že je to služba, která může někdy trochu souviset s uměním. To je trasa B, žlutá, že jo? Prostě je člověk absolutně umanutý a zasažený grafickým designem. To je na něm mimořádný. Asi dva druhy, možná tři druhy oranžové barvy. Je aspoň jedna ta, kterou ty si navrhnul? Ani jedna, že jo? Já když dnes projdu metrem, tak jsem zděšen. Já jsem opravdu, je mi to tak líto.